Takže čau lidí, já vás vítám v dalšího dílu. Dneska si můžeme ukázat, jak vidíte, Camtasia Studio United tam projekt. Takže, jak s tím pracovat a tak. Clip, bin, vybraný, count, zoom, out, trend, more. Audio. Potom si můžeme ukázat, jak si prostě udělat lepší grafiku. Takže vložíme třeba takhle to video zkoušku. A Florida prostě písnička. Takže písničku dáme první sem. Tak. Bandicam sem, ano. A dáte si, radil bych vám, 1280 krát 720 YouTube screen. Okay, takže si to dám tak. A teď, co nás bude docela zajímat. Libre. Můžete si dát třeba, nevím, tak si dáme a dáme si basic highlight. And we, sorry, error, no, takže to nemůžeme. Sorry. No, takže snížíme, tak převedeme přes to, no, vlastně vám to nepůjde. Když to přehodíme přes to do, no, tak. A teďka, kdyby jsme začali video, takže tak. Tady se vám to ukáže, když to dáte. Takže čau, jednoduše si to můžete prohodit, takové zkušené video. No, takže půjdeme na count. Dáme si třeba tak. Máte takové kokotínky, třeba dáme Portivaro, Doblaro, Windlaro, Circle, Pilot, no dál nebudu vykládat, takové Sharpens, Scalmont, Special. Mně se docela líbí toto, že tady udělali, protože to je fakticky super. Dívejte. A dávám to takové prostě takové video. Když tak tu písničku vám dám do popisku videa, dávám tam to. A toto je třeba na to snižování videa. Když si chtěl něco přiblížit, tak dáte a tak, no prostě přiblížíme zoom. No. Audio. Dáte třeba, klikne si na toto a dáme volume a jak kdyby natočit, pádem se nám to zvýší, ale toto jsem ještě nepřišel, co to je. A potom, co je docela obvyklá hra, no, ne obvyklá hra, co to melu. No, takže, z toho můžete tak pár prodloužit. Prodloužím úplně mega. A dáte tak, a dívejte. Mám to začne tak, to kameru. Čau lidi, taková to, kde dneska si ukážeme. No, prostě. Takže, máme good efekt. No, tady nemáme nic. To je prostě klikání myší. Tady si můžete zmenšit, upravovat to video a tak. S tím si pohrajete nějak, no to dáte. Wait, jsem na to, jo, když chcete natáčet. Nebo record kamery. Kamer, když dáte kamera, musíte si mít počítačka. Caps lock. Dáte si prostě sem nějaký text, který se vám napíše. Tak můžete si změnit všechno písmo. Wheezing. No prostě question, no. Z něčího. A takový, no. No. No, to je prostě takový wheezing. No, a teďka bych vám chtěl ukázat, jak to prostě tady je. Okay, třeba to, no. Že tu screenshot, no, to můžeme zrušit. Zruš se. Já říkám zruš se. No. Takže tak, ne, to nechci. Produkt Share. Radil bych vám MP4 Reach Video Player, up to send
budu muset 20 dáte další e-mail adres, login e-mail adres, dáte další, no prostě já už tady nemám vůbec. Napíšeme Lukáš Blahec, seznam, no, co to zase je, no. Takže, tak seznam, co mi to píše? Takže Lukáš Blahec, Blahec. Tak, a zkusíme další, no, takže to ne, protože tady to nepřijímá, jak se to říká, tady to nepřijímá, takže my to uděláme tak. Ctrl-C, no, no, takže tak, seznam, seznam, tak jdeme dále, tady si dáte dokončit, uložit. Já si to neuložím, ano, tady dáte štěk, ano, tak. Takže toto by mohlo být pro toto video asi všechno.